Ahoj, já jsem Maťa, vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska hrajeme Blox Hunt a teďka už asi 4 minuty se tady na sebe napojujeme, protože jsme se předtím napojili. Je škoda, bohužel ani jeden nehledá. Nemohli jsme se za prvý napojit na sebe, protože se furt někdo buď připojoval, anebo jsme měli rozbitý lobby, takže nešla hra. Jdem se schovat. Oh, ty zrovna tahle ta kancelář. A jo. Husté, tady to bude takové... A za co se schováš, Maki? No, to ještě nevím. Jak? Nevím. To je úplně takový na hovno. Ne, taková blbá věc si myslel. No, pozor, já možná jsem něco našel, za co bych se mohl... Ale já jsem hrozně velký. Knihovnu, ne? No, říkáš, že jsem, velký. No. Já jsem myslel, že se právě změním na tu knížku jenom jednu a hledu ta celá knihovna. Je takový naprd, tady to už jsem vlastně říkala, dám si to níž. Když jsme to vlastně předtím hráli, tak je naprd, že to nemůžete takhle oddalovat, což je úplně naprd, že nevidíte celou tu mapu. To je asi jediný. Hele, už jsou 3 lidi, co hledají a oni stojí na místě. No, tak buď rád. Jo, já jsem rád, ale... Jseš rád, jo. A teda seš knihovna nebo ne? Ne. Nechceš knihovna, a seš menší nebo větší? Něco mezi. Něco mezi, takže seš buď krabice. Ne. Lampa. Ne. Notebook. Ne. Kecář. A proč bych ti to tak měl říkat? Tak si ten křížek. Proč bych ti to měl říkat? Já nevím. Tady je divný, že tady jsou 2 notebooky vedle sebe. Ne, fakt nejsem. Ale tam jsou taky 2 notebooky. Nejseš ani jedno z toho, co jsem řekla? Ano. Takže seš koš. Ne. Tak seš ta kytka. Ne. Tak jediný už co tam je, tak jsou maximálně... Hele, tady je koš. Ten křížek, nebo co to je? Křížek? No, křížek, nevím co to je. Tam jsou knížky, skáčou. To nejse fakt. Ne, tak vím o 3 lidech. Neřekl ale tohle asi nic. Hodně vyhra... Já vím jenom o 3 teda. O boxu, o knížkách a o koši. Já jsem udělal teďko taunt. Jo, počkej, kdy se dělají taunty? Na levo. Tady nic nemám na levo. Máš napsáno taunt, ne? Ne, až teď. Až teď. Divný. Ha, tady doma nich hledá. Nějaká holka byla u mě? Roblo něco, má to vousy, tak to hledá. Třískala do všeho a nezjistila, kde jsem to já. To je tady týpek, on trefil zeď a trefil toho člověka, co byl za tou zdí. Oh. Takže to bych celkem nechtěla. Divný. No, jako mám to taky na háku tady. To ona chodí po těch zdech. Mně tady chodí židle. Židle? Jo. Hustý. Kde jsou tamhle? Ale on mě... tak to dávat nebudu. Ne. Dobrý, taky mě nechal. Super. To bylo jen tak. Ještě 26 sekund. To je takový strašně nadlouho. Maki, co seš teda? Už teďko mám 20. Co jsem? Ten křížek. Já nevím, co je ten křížek. No tak to ti neřeknu, jako. Nebo co to je, jestli to je svíčka, nevím. Křížek, ve tvaru kříže to je. Co myslíš ty? Postavičku, sošku? No, nebo to je soška, no to je ono. Křížek, prej. Ale ono to fakt vypadá kříž, to je kříž. Ne. No, tak není, ale vypadá to tak. To je Oscar. Ale to vypadá jako kříž, co jsi byl ty? Já byl židle. Ty jsi byl židle, jo, pustý. Tak to jsme byli každý úplně někde jinde. To teda, prej křížek. Ale ono to tak fakt vypadalo. No, asi si počkáme na další hru. Ano. A uvidíme, co teda budem. Maki, musíš mě pochválit, koukej, kde jsem. Nevím, kde seš. No úplně nahoře. O, šikulka. Hele, coin si vezmu hezky. 10 coinů jenom. Vem si. Jenom ale 10? Ale něco. No to jo. Ale tady... jenom 10? Dobře. Asi si budu šetřit na 350 tokenů. To je celkem dost. Ale budu šetřit, abych měl krásně dlouhé vlasy. A co to je vůbec? Dlouhé vlasy. 350, jo? Do 350, no. Elf princess. Protože mi teďka... Oh! Hele, kdo je červenej? Do hajzlu. Teďka jste asi museli ohluchnout. Pardon. Ano, ohluchli i já. Já taky, i když mám ty sluchátka. Tyjo, celkem chudák křeček.
To teda. Tak jo, Endo, kam se schováváš? Jaká je to mapa? Co seš? Neřeknu ti nic. Jak jako neřekneš? Ty mi to máš všechno prásknout. Nechceš mi prásknout ostatní lidi? No, všichni jdou za mnou, že jo? To fakt? Jo, na féra, všichni byli u mě. Takže, najít Vendu najdeme všechny. Ne, ale jako sorry, na féra ti řeknu, že všichni se schovali za židličky a všichni si normálně byli tam prostě u jednoho jo, stolu. Jo, vidím židličku. Tam prostě se... asi 5 židliček tam bylo. A celkem dobře se schovává v tom a začíná zdrhat. Takže jako trošku nechápu, je mrtvej. Jako pointu asi hry nechápu, že se máš schovat prostě. No, no jo. Počkej, tady se vlastně dalo schovávat na ty... jasný, tady lampa, na ty stromy. Jo, jasně no. Už je mrtvej. Super. Tady je židlička podle mě stopro. Já furt žiju. Ty furt žiješ, to je dobře. Tahle židlička taky ne. Lampa, lampa! Moje se ty židle možná to schoval někam jinam. A vidíš mě? Tebe? Hele, tady je hrnek celkem dobře schovaný. Že bych si ho nevšiml. Sakra, zabili mě. Fakt jo, jinak, já teďka zabila hrnek, který je právě na stromě. Maki, ty si do mě dokonce i flákla. Jo? Ale já jsem nevyskočil, protože já jsem byl nějaký bugnutý. Jsi byl ta židlička, ne židlička. Lampa. Ne. Lampa, A mrtvej, ha. Zabila jsem jich celkem už dost. Ale musím říct, ahoj, jsme vyhráli. To bylo nějaký rychlý. To teda. Bylo fakt rychlý. Tak si počkám ještě na jednu hru. A škoda, že jsem ho nechytla, toho Vendu. Příště. No, trefila jsi mě, ale nechytla. Nevyskočil si, jasný, chápu. O, co myslíš, Vendo, že budeš? Doufám, že v červenou, ale podle mě ne. Ale jsi tady. Ne, jsem modrej. Hele, kde je červený? Tak jsi měl legraci, ne? To se mi v životě nestalo, že by byla dvakrát za sebou. Tohle to není normální lidi, ona čítuje, ona si to koupila. No to určitě, já nejsem ty, jo? Já si to snad kupuju? Ne, no, ale vidíš... já neutrácím za kraviny. Kam se vůbec chodí tudy? O, tady nějaký hustý, čučte na to. Ty krása, no tohle bude zajímavý. Hej, tohle ti pak ukážu. To se ti bude líbit, tady taky obíčko. Jo? A musíš jenom přes tu lávu. A tohle ještě těžší podle mě. Jo, okej. Okay. Ne, dobrý, jsem na třetím kamenu. Vážně tady se neschovali vůbec? No, dementi, no. Tak je rovnou zabijím, když sice nehrajou. Já jsem připraven, já jsem schovaný, takže easy maky. To je, dobře. Tak jo, Vendo, co seš? Seš něco malýho, velkýho? Řeknu ti to až na 30 sekundách. Na 30 sekundách, dobře. A když mě uvidíš, řekneš mi to? Ne. No, škoda. Ale jak věřím, že ty to dáš, Maki. Tohle je celkem taková easy mapa, jo. Easy mapa? Vždyť je tady strašně moc místností. Ne. Ne. Dobře. Pár jenom. Okej. Dobře. Tady strašně... Tak kdyby aspoň byly nějak posunutý ty věci, ale oni vůbec nejsou. A za chvilku umřu, já už mám jenom polovinu života. To dáš, Maki. No, to teda nevím. Věřím ti. Nechce být někdo jako židle a být jako blbě zasunutý? Tady jsem fakt hodně marná, si myslím. A mně vůbec nic nepřijde podezřelýho. Nepadí. To je takový, na prd. Jako já jsem ti dal i taunt, jo. No tak já už jsem tam nebyla. Další jsem ti dal. A viděl jsi mě už? Ne. No tak vidíš. Řekla bych, že všichni budou v té poslední místnosti. Ale stůl. Já bych řekl, že spíš, že ne. Tak jo, zabili jsme stůl, který vlastně nám šel naproti asi. Aha. Je tady někdo dávat taunt.
Je, knížky. Je. Yeah. Musí běhat jak dement, já se chci trefit. Nejseš to ty žena. Ne. Ale vidíš to, viď? Ne. Kecáš, a ty jsi mě ještě neviděl, jo? Ještě furt ne, já jsem byla ve všech místnostech. Sakra. To jsi byl ty? Jo. Oh. Oh. Nevadím. Aspoň někoho jsme zabili. Dobře. Ale viděl jsi tady někoho u sebe? Jenom tu knížku. Taký naprd. Já už mám fakt malinko životů. Takové naprd, protože... všimli jste si sami, že prostě všechno to bylo rovně daný a nikdo nebyl nakřivo. Jaký naprd, no. Ještě 3 hajdři, no. No, já jsem mrtvá. Ou. Já jsem mrtvá, ale nevadí, teďka to stejně skončí. Pozdě. Jednoho mám, ty, já jsem ho zrovna mohl mít. Škoda. Nevadí. Já si myslím, že jsme to tady mohli ukončit, viď, Bendo? Jo. A doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.